Co s tabačkou něco platí? Tady je opravdu zajímavé a pikantní, že o to druhé místo je připravil Roman Kresta rozdílem 1/10 vteřiny. Opravdu 1/10 vteřiny. Celkovém čase rozhodla o druhém a třetím místě. Neuvěřitelně těsný rozdíl, opravdu. 1/10 vteřiny. A v podstatě, jak mi tady říká Jura, jde o body do celkového seriálu Mezinárodního mistrovství České republiky v rally Mediasport. Opět ceny se dává starosta Vlastomir Řidičí, paní Jiříka Pečka, místo starostka paní Dagmar Vlastinová a ředitel Valašské rally pan Miroslav Horkák. V kufru nemají příruční Bára místo na ceny, ale mají tam nějaké rezervy, ale já myslím, že ceny se také vejdou. To si gratulujeme, v každém případě je to krásné umístění, i když ta 1/10 vteřiny, to je fakt velká spůla. A teď okamžik, kteří speciálně milují všichni fotografové a kameramani, protože takový objektiv od šampaňského, to je paráda, to se krásně čistí, ale zase jsou to hezké záběry. Pavel Valoušek a Zdeněk Hruza, třetí absolutně na 30. ročníku Valašské rally. A také třetí v třídě 2. Kluci, gratulujeme i vás, provází potlesk diváků a vašich fanoušků. Velké rušení, special ten, pánovi Valouška a Jiří.